Každoročně 10. března některé radnice a obecní úřady vyvěšují tibetskou vlajku. Vlaje jako připomenutí násilné anexe Číňanů v 60. letech minulého století, při které zahynuli 10 000 Tibeťanů a mnoho dalších bylo perzekuováno. V Boršově je vyvěšována již 8. rokem, vždy na jediný den. Každý rok si tohle odsouhlasíme na zastupitelstvu, takže tam se bavíme o tom, že to odsouhlasíme jednomyslně. Proč ji vyvěšujeme, tak je to rok 1959 a je to takový symbol vlastně odporu takového malého zrníčka, což byl ten Tibet oproti velikánské Číně. A já si myslím, že my Češi si tady tohle i připomínat máme i z dalšího důvodu, protože Co se týče vlastně z toho příběhu českého, tak my se vlastně taky nacházíme s takovými ohromnými kameny. Z jedné strany máme Němce, z druhé strany máme Rusy, že jo? A mockrát jsme vlastně museli nějakým způsobem obhajovat naši existenci. A v tom si myslím, že ten příběh toho Tibetu je velice, velice poučný. Tibetskou vlajku letos znovu vyvěsili i na českobudějovické radnici. Město České Budějovice tradičně vyvěšuje tibetskou vlajku. Je to z naší strany výraz podpory těm, kteří nemohou využívat všechny vymoženosti demokratických systémů, kteří jsou utlačováni a kteří si podporu zaslouží. Každým rokem měst a obcí, které připomínají toto smutné výročí, přibývá.